Třetí tým tabulky TJ Horní Benešov byl soupeřem hokejistů Rožnova ve 21. kole krajské ligy. Domácí Rožnov v bílém vedl po dvou třetinách 2-1. Tuto poslední část začal bez vyloučeného Minarčíka. Oslabení přežil bez úhony i díky výborným zákrokům brankáře Dohnálka. Na druhé straně vypálil Kunčický a najíždějící Duda chtěl vyražený puk dotlačit za záda Kobera. Přitom se dostal do šarvátky se Schreierem a oba putovali na trestnou lavici. Protože krátce předtím byl vyloučen další hráč hostů, měli domácí početní převahu. Při ní střílel od modré čtvrček, ale Kobera nepřekonal. Chvíli na to si brankář Horního Benešova poradil i s nájezdem z Kopala. Další šanci domácích měl pak Švajda, ale ani on rožnovský náskok nezvýšil. V následujících minutách převzali iniciativu hosté a poměrně často zaměstnávali Dohnálka. Navíc byl ve 49. minutě vyloučen Cís a domáci museli čelit další přesilovce. Při ní se opět několikrát blízko rožnovský golman Dohnálek. Domáci nejenže vedení udrželi, ale v závěru utkání přidali rozhodující gól a porazili tak Horní Benešov 3-1. V tabulce krajského přeboru jsou čtvrtí a v příštím kole hostí pátou Studénku.